I dnes pro vás máme soutěž. 5 výherců si může vybrat protein podle svého gusta z patentované české sportovní výživy pro sportovce všech věkových kategorií a zaměření. Protein si můžete vybrat v internetovém obchodě Miketo, například vegetariánský po náročném tréninku nebo pro aktivní běžce. Musíte však správně zodpovědět soutěžní otázku. Dnes Martina ušila za A. ubrus, za B. taštičku. Ceny do soutěže věnovala společnost Goldin, český výrobce speciálních potravin, kojenecké výživy a doplňků stravy. Správnou odpověď ve tvaru všechno mezera A nebo všechno mezera B posílejte SMS-kou na číslo 911. Dám ti to, co mám. Dám ti všechno, co mám.